Čahoj, mé jméno je Charlie, nejakovsky tohle pořád Games Over a já vás vítám u dalšího dílu na hru Báje o temné labuti. Máme tu již třetí díl a určitě jste se na to těšili stejně jako já. Naposled jsme strskotali a nějaký Robin Hood nás vytáhnul z vody a teď by mě zajímalo celkem, kde je. No nic. Co máme za úkoly? Je rozbitá, chudá, tady už žádné bonbony nepomohou. Ale, vezmu si pádlo. To je ale strašlivý zápach. Doufám, že se ní ničím neotřu. Že se o ní ničím neotřu. Je tam ještě něco? Ne. Tak fajn, to bychom měli, máme pádlo. Ty kameny nemám šanci sama nadzvednout. Musím sehnat nějakou páku. Oh la la, co bychom použili tohle? No je. My goodness, the blood. He's dead. What the fuck? Dej sem svůj amulet. Zametová kape, tak se obléká šlechta. No. Ty jsi mi tady chyběl, hoku. Co to tady máme? Je, ahoj. Kdybych přeřídla ten pro vás, možná bych to si dokázala rozplést. No. Ale nemáme jak, nemáme jak. Co máme tady? Zlaté péro. Jo? Vnitřní amulet labutě a halenus kopřiv. Tak fajn, tady asi už nic nezmůžem, takže jdeme dál. Co máme tady? O, oh, daru péro. Zas nějaká záhada. After my wife gave birth to our eighth child. It was a time of peace between the Swan and Eagle kingdoms. I'm ashamed to admit this, but peacetime and everyday family life bored me tremendously. I had always been interested in magic, but in those soft, easy times, that interest grew into an obsession. I knew my wife wouldn't understand. And my subjects would abhor me. So I practiced the arcane arts in secret. It was my guilty pleasure, my forbidden fruit. That's when she appeared, the sorceress. Oh, goddammit. Co zase dostanem? Nějaký dobrý kámen. Modrozelený krystal. Fuj. Tohle je záobludko! Madafaka! Co máme tady? Tjuk tjuk, lítám se nějaké víly. Tak. Kdyby ta kláda byla o kousek blíž, mohla bych po ní přeskočit na druhý břeh. Bohužel ta kláda se ani ne. Tak. Tady nic nemůžu. Jak to asi udělám? Jaha. Pěkný jo, tak mám lasturu. Congratulations. Nemůžu jít někam jinam ještě, co? A tou lasturou. Nebo tímhle, co? Ty vole, fakt že jo. Rozmístěte jednotlivé plováky tak, aby se provazy mezi nimi vzájemně neskřižovaly. Tohle by šlo. Tohle taky. Takhle. Co se mi to tam kříží, Hergot? Zelenej, hm? Co se stalo? Tu jsem to udělal, jo. Ach jo. Vidra je vám vděčná za zach... to melu. Já jsem to úplně zapomněl. Ale. Mám další znak. Co jsem slyšel, tak to není prej důležitý nějak moc, takže... Hodná vidra. Nech si pomoct od vidry. Ty vole, ty jsi frajer, miluji tě. Tak jo, jdeme na druhý břeh.
Oh, what the fuck. Dej mi modrý krystal. Potřebuju správný klíč. No jo, jaký pak překvapení. No tak tady asi nic neudělám bez klíče, že? Hele. Další kámen. Kámen, zde. Hahaha. Zase jsem odehnal dalšího motýla. Kameny, co? Tohle budu potřebovat jinde. Takhle ještě si vybírej. No takovýhle hádanky na mě složitý a těžký, záludný. Is that you, little pea? Not you? Oh, sorry. You humans all look the same. Anyways, thanks for taking these things off me. I'll let you pass. Já už jsem čekal zase nějaký složitý úkol, že nás nepustí ten grázl. Ale? If you see the little princess, tell her I miss her. Vzpomněl jsi nějaký vztah, nebo co? Nevím, jak to může fungovat. That's the house where the queen lived. I might find some clues inside. What the fuck, taková pěkná zahrada. Jej, tuník. Divočák, to jistě hledá nějakou potravu. Obávám se, že dokud se nenasytí, nikam mě nepustí. No jo, tak já nevím, co tady všechno máme. Ale tady můžu odehnat motýla. Ale musíme si počkat. Tak, to bylo ono. Kšá, motýle. What the fuck? Vnitřní čas medailonu chybí. Větší kousek, no tak. A dost. Jsi na vymýšlí. A tak tady ho seženu. Asi. Tady. Co tu schováváš? Tady je. Kde by pak i tě mohl bejít? Ještě scháním takovýhle, no. Ach jo, toho ještě. Ježíš Maria. Jsem slepej nebo co? Co když budu klikat? Nic se nestane, no, tak to je bomba. To je bomba. Ale nikde nic. Mein Gott. Tak jsem slep... Jo, tady. A ještě dva kousky potřebuju. No. Stačil by už jenom jeden, ale... Kde se nachází? Kde se nachází? To nevidím. A pojedu. Cože? Takový... Ale tady je královna. Jsem tam viděl obraz královny. Ou. Aha. Ou. Co jsme to našli? Jsou tomu dva měsíce, co jsme opustili zámek. Schovali jsme se v otcově lovecké chatě. Díky halenám z kopřiv můžeme aspoň hodinu denně zůstat v lidské podobě. Není to moc, ale lepší než nic. Že by královna byla labuť? Můžeme hodinu denně. Že by si toho král nevšim? To se mi já nezdá. To se mi teda nezdá. Pochybuji, že bych v těch troskách mohla něco najít. Aha. Samčeno, zevnitř. Pojď tady uvnitř někdo je, nebo se tam dá dostat ty nudy. Tak jo, čuníku. Choroše na tebe. Ale pustí. Slyším šum vody, že by to někde byla řeka. To ještě něco můžu sebrat. Takovou rostlinu jsem v životě neviděl, že by byla kouzelná. Tu trni zjistíme. Ne. Mám síť, mám halenu.
Dám ti halenu. Taky ne. Vždyť já mám klíč. Ježi, já jsem debil. Sezame. A Hergot. Tohle vypadá na nějaké bludiště, ale čas je porostlá mechem. Choroš. Choroš. Tak já nevím, co tady budeme dělat. Hele, kartáč. Já jsem o něm věděl, ale chtěl jsem, aby mi nápověda napomohla. Tak. Ježiš, to musím pucovat sám. Tak, a jedem. Dolů ne. Ale jo. Tak. I. A je to. Again. The Dark Swan? Ale ne. Ale ne. Se mi snad zdá. Zlatý péro nemáme. Vodní stvoření bych raději nerušil. Aspoň dokud k tomu nebudu mít dobrý důvod. Pokud tam strčím ruku, schytám ránu elektrickým proudem. No a co? To budu potřebovat jinde. Ach jo. Průlez do sklepení vypáleného domu. Člověk, který ale nemá šanci prolézt. Co kdybych? A jsem myslel, že bych se pro mě v hlavu utěl. Tady něco musí být. Aha. Rukojeť pily, všude se tu válí spousta nářadí. Takže ho nevidím. Počkat, malý moment. Mně přijde, že ta hudba strašně, ale strašně řve výjimečně. Bez násady mi... Bez násady mikropáč bude k ničemu. No jo. No, plecháček. K čemu by měl plecháček? No jo. Tak Hergot, kam? Tady něco. Něco s čuníkem. Nechce plecháček. Tak já nevím. To si děláte srandu. To si děláte kozy. Který bych věděl, tak už to dávno mám. No pojď. Čas pily, šups. To se bude hodit tady, šups. To je všechno? Pila, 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 pila. K čemu mi bude pila? Zkusím se vrátit. No tak tady je mi to úplně k ničemu. Rozřezej to. Tak je. Podivné zapachající rostliny spíš budou jedvaté. Ježiš ty, jak jsem si toho měl všimnout. Jo, z toho si udělám krumpáč, jestli se nepletu. Jo, a krumpáč bych mohl rozmáčit tady to. Finally!
Hej, on se proměnil zase zpátky. Nebo teď se proměnil v člověka. Our brother, he's lost his mind. The child. You must save the child. There's a house by the waterfall beyond the underground tunnel. Take this. Go to the bridge. Hurry. Please. Okay, já nejdřív tě ukradu o péro. No, don't you die on me. No. No. Další obětěvné labutě. Musím jí zastavit. Strom královněné rodiny. A svíčka. Ale daj to je takový sympaťák. Každý v obočí jiný. Frajer, no. Tak co pak to tady máme? Myslím, že tu několik perlí chybí. Ty jsi všímavá. Žebříček. Olala, olala. Pane, nejdu. Ija, jsme venku. Ale to nechci. What the fuck? No dobrý, no. Tuhle záhadu mi peníze vyřešit nepomohou. Ta krysa tím nážinějším nejdřív nezdá. What the fuck? Na, choroš. Vem si choroše. Ergot fagot. Nedá prostě. Lakomá hrozně. Zemek s lavolem v podobě lesa. Jeden lístek, jeden dílek tu asi chybí. Co jsem to našel? Pro vás. Zek. Ach jo. Co si tady počnem? No a co mám asi dělat? Svíčku na tebe. Počkat. Zpátky. Hele, rozvíjíme se zase nějaký příběh. Tak, a jdem. I knew the sorceress in the times before, but I never suspected she shared my predilection. I was an amateur before I met her. She taught me everything. We became lovers. I was a weak fool and succumbed to temptation. I wish I could say I fell under some sort of spell of hers, but it wouldn't be true. Breaking my wedding vows was no one's fault but mine. That single, shameful act was the seed of doom for my kingdom. Ajaj. Give me něco pořádného. Jelena. Taky ne. Zámek zavolala v podobě lesa, jeden dílek tu ale chybí. Ale nevím, já nevím, co mám dělat. No, mě to pošle sem. Nedá, no. To tak já nevím, rychle nápovědu, fofrem. Dělej! To tak to jste mi poradili úplně perfektně. Jo, vidru bych to mohl poslat, že? Utkej se s ní. To je ono. A počkat, sem. A lanýže dáme prasátku, protože prasátko miluje lanýže. Chytej. Ej. No nic, dámy a pánové, doufám, že se vám tohle video líbilo. Vím, že bylo asi kratší, než je dobrým zvykem, ale mě už to pro dnešek stačilo. Takže pokud se vám tohle video líbilo, dávejte lajky, komentáře, odběry, navštěvujte moji facebookovou stránku, kterou najdete v popisku videa. A u dalšího dílu, čest!